Diamantové kotouče Norton 4x4 Explorer byly jedny z prvních víceúčelových laserem svařovaných diamantových kotoučů na stavebním trhu. Nová generace kotoučů Pro 4x4 Explorer Plus disponuje mnoha inovativními prvky a splňuje nejvyšší bezpečnostní standardy. Vylepšená specifikace segmentu, který je vysoký 10 až 12 mm, funguje perfektně u všech druhů stavebních materiálů od betonu a betonových výrobků, železobetonu, bloků a cihel, přes přírodní kameny, žulu, pískovec, šamot, až po čerstvý beton a asfalt, a to jak pro mokré, tak i suché řezání. Volba diamantového zrna, pojiva a speciální úprava ocelového nosiče umožňuje dokonale bezpečný a udržitelný řez i kovových dílů o tloušce do 5 mm, jako jsou výstuže, potrubí nebo bezpečnostní zábrany. Kotouče Norton Pro 4x4 Explorer Plus jsou plně v souladu s nejnovějšími bezpečnostními normami. Zmenšený prostor mezi segmenty přispívá k hladšímu řezu a chladící otvory v těle nosiče ve tvaru kapky zabraňují únavovým trhlinám ve středu oceli, čímž je zajištěna bezpečnost, i když se kotouč používá k řezání kovů. Nová specifikace segmentu kotouče díky použití IHD technologie přináší nejen nejbezpečnější způsob uchycení segmentu k tělu nosiče na trhu, ale také rychlejší řez a zvýšenou životnost diamantového kotouče a s tím spojené nižší provozní náklady. Segmenty lichoběžníkového tvaru poskytují úzký a konstantní prostor mezi segmentem po celou dobu životnosti produktu, což snižuje vibrace a otřesy během řezání. Zoubky na čelní ploše segmentu přispívají k řezné rychlosti a snižují úsilí vyžadované obsluhou. Patentovaný indikátor hloubky ve tvaru šipky označuje způsob otáčení pro snazší montáž kotouče a při práci díky stroboskopickému efektu zobrazuje dvě průhledné čáry označující hloubku řezu 5 a 10 cm. Indikátor opotřebení segmentu jsou dvě tenké čáry ukazující 1 a 2/3 výšky segmentu, které vizuálně indikují opotřebení produktu.